Zdravím. Mám potřebu se vyjádřit k tomu, co se teďka všechno děje ohledně smrti Jana Třísky. Jednak si to můžete přečíst snad ale úplně všude. Sledoval jsem to dlouho, začalo to tím, že to byl anonym, že někdo prostě spadl do Vltavy a tak. A celkově o chování lidí na sociálních sítích k tomuto tématu. Sleduju to už od úplného začátku, v podstatě když šlo o anonyma, který spadl do Vltavy, skočil. Ty brďo, to bylo hejtu jak svině úplně, to si můžete přečíst na novinkách v diskuzích. No a pak se teprve začalo jednat o identifikace, jak to všechno bylo, že ho zachránili dokonce Poláci a ne Češi. Tady vidíte tu mentalitu, že vlastně Poláci mají větší srdce než Češi a zatím si stojím. A Slováci taky celkově. Jsme trošku mixlí s Germánama, no. Já jsem Moravák, takže. Ne všichni lidi se chovají tak, jak mají. Ne všichni mají úctu k lidem a celkově k lidem, kteří zemřeli. Slušné vychování mi tu chybí. Pojďme si přečíst nějaké perličky, co jsem našel na Facebooku k různým článkům. Sorry jako, je to vůl, ač je po smrti a sráč. A přeji mu, ať mu univerzum dá sílu pochopit míru své debility. Ještě srdíčka tam lidi dají. To je velmi pěkný přístup k zemřelým lidem. No a pak takový hrdina spadne z Karlova mostu. Co k tomu dodat? To je opravdu přirozená reakce. Za mě je to debil. Skákal pro kachnu, aby jí dal dělo, protože se mu posmívala. Tady jde vidět, že inteligence těchto lidí, co tam přispívají, asi nebude moc vysoká. Mě spíš zajímá, jak s tama může někdo spadnout. Takový polemizování, kurňa, proč to lidi řeší? Blázen. Jak může někdo hodnotit cizí mentalitu, když toho člověka ani nezná osobně, to taky nechápu. A ani nevíš, co ten člověk prožíval, třeba měl nějaký těžký období prostě a už to nezvládal. Nevíš, co zatím všechno je, nemůžeš takhle soudit povrchně. Havloid, kámoš Šmejda, co říci víc? To je poleno. Novináři mají zase příběh a mají o čem psát. Tříska, ten kavárenský parchant, udělal to, na co neměl a proto tak dopadl. Truchlit určitě nebudu. Kdy zavřou mosty přes Vltavu, strašně nebezpečné po nich chodit. Zase ožralý kavárník. Snad mu neudělají díky Havlovi státní pohřeb. A nebo byl vožralý jako prase. Kdybych měl točit s mádlem, tak taky skočím. Možná měl v novém filmu skočit z Karláku, tak si to šel vyzkoušet, aby mu to naostro šlo. Především to byl Havloid a vlastizrádce. Proč neskočil v Americe z mostu, když to tam tak miloval? Otevřete někteří oči, nic nevíte. Máte klapky na očích i uších. Jako lidí jak sraček. Lodičky si tam plují, všichni čumí a nakonec pro něj skočí nějací Poláci. Fakt síla. Já nevím, čím to je, ale asi prostě ty města. Já jsem viděl hodně těch sociálních průzkumů, kdy prostě dělali rozdíl mezi tím, že bezdomovec skolaboval na ulici a nikdo pro něj hodinu nepřišel vůbec. Pak skolaboval podnikatel v sáčku, úplně elegantní, víš co, vyšvihlej. A během jedné minuty mu okamžitě všichni pomáhali najednou. Takže oni asi lidi mysleli, že to je nějaký bezdomovec a nechali by ho utopit, no Češi. Karlův most je kamenný a stejně z něj padají třísky. Co? Bizár. Dobře, další humor. Nemístný humor. Kámoš Havla debilního. Ve skvělé kondici možná byl, ale co ten mozek pro boha? Tak, já vám něco řeknu. To, že můžeme říct svůj názor, je fajn, super. Nikomu nic neberu. Akorát určité slušné vychování mi tady chybí. U těchhle vtípků. Víte, ono už něco je prostě za hranou a něco prostě není v pořádku, když se říká. To si asi mnoho lidí neuvědomuje, že oni fakt mají potřebu, fakt si říkají úplně cokoliv chcou a nepřemýšlí nad tím vůbec. Asi, nebo já nevím. Morálka tam není absolutně žádná prostě. A ten černý humor prostě, jak to říct, mně to přijde nemístný, to se prostě nedělá tyhle věci. Každý zdravý člověk, co uvažuje, tak má snad nějakou úctu k zemřelým, ne? Pokud nemáte ani to, tak jste ztraceni. Prostě vaše existence je hovno. Nechápu tyhle lidi.
A nejlepší komentář nakonec, který to vlastně taky shrnuje takhle. Nechápu, jak někdo po něčí smrti může napsat cokoliv špatného. To se prostě nedělá a jde o obyčejnou lidskou slušnost. Nic víc. A nějaká zasraná politika a vyznání člověka, to je přece každýho věc. Jeho hluboký hlas a Igora nikdo ze světa nesmaže a může se na něj naházet cokoliv. A taky by mě zajímalo, jestli by tyhle hnusoty někdo řekl mimo sociální síť, před lidma. To by si potom každý rozmyslel, co ze sebe vyndá, styďte se. Tímhle bych to uzavřel, to je dokonalý komentář, dokonale vystihující. Já nevím, jaký na to máte názor vy, pokud patříte do té kategorie, kdy si děláte z lidí zemřelých srandu a máte rádi tenhle extrémní zahranice černý humor, tak dejte dislike. A pokud jste ještě lidi, kteří mají špetku dobrosti v sobě a slušného vychování, tak dejte like, ať vidíme, jak to tady vlastně je. A když už někdo zemřel, tak ho nechte zemřít a dejte mu klid. Teď, když vidím prostě blesk, bulváry, jeden článek za druhým, titulky, extra informace, popitvě a úplně takové věci, že bulvár si vydělává na něčí smrti, to už je docela extrém, přiživujou se, no ale jsou v tom prostě peníze a proč ne, že napište si o tom článek. No, tak mě napište prosím svůj názor, co si o tomhletom myslíte a mějte se pěkně a buďte na sebe hodní a rozumní. A třeba se tu budeme mít trošku líp.